Ahoj všichni, já jsem Martin Cimprich a vítám vás na svém kanále Nudné finance. V minulém videu jsem mluvil o akcích a dneska se podíváme na poslední základní způsob investování – nemovitosti. Co jsou to nemovitosti, si asi nemusíme vysvětlovat. Jedná se o byty, domy, kanceláře, sklady, garáže, obchodní centra a tak dále. Nemovitosti jsou trochu netypická investice v tom, že se vlastně skládají ze dvou částí. Z pozemku a z budovy. Pozemek je ta část nemovitosti, která se v minulosti většinou zhodnocovala. Jednoduše proto, že místa je na zemi omezeně a počet lidí se doteď neustále zvyšoval. Ta samotná budova svoji hodnotu s časem většinou ale spíš ztrácí. Musíte se o ní starat a vynakládat peníze, aby se dala používat. Co z nemovitostí ale dělá aktivum, je jejich schopnost produkovat nějakou službu, ubytování. A tím pádem vám z toho plynou peníze ve formě nájmu. Chci zdůraznit, že jako investice do nemovitostí se ale nepočítá dům nebo byt, ve kterým bydlíte. Hlavním důvodem je, že když ve svém domě bydlíte, tak vlastně využíváte tu jeho schopnost vydělat peníze. Takže vám nikdo neplatí nájem. A jediný, na čem tím pádem můžete vydělat, je zvýšení ceny toho pozemku, na kterým váš dům stojí. Ale to není ani zdaleka jistý a nedá se na to spolíhat. Návratnost a risk nemovitostí by měl podle finanční teorie spadat někam mezi akcie a dluhopisy. To potvrzují data z let 1978 až 2003. Během téhle doby v USA vynesly akcie investorům 13,5% za rok, nemovitosti 12% a dluhopisy 8,7% za rok. Všechno v nominální hodnotě. V dlouhodobém pohledu se ale nemovitostem až tolik nedařilo. Podle Credit Suisse za 117 let mezi roky 1900 a 2017 vydělali nemovitosti svým majitelům jenom 1,3% za rok po inflaci. Což je výrazně míň než 5,2% za rok pro akcie, ale i 2% za rok pro dlouhodobé dluhopisy ve stejném časovém období. Ceny nemovitostí byly ale na druhou stranu o hodně stabilnější než třeba ceny akcí, takže určitě stojí za zvážení ve vašem portfoliu. Kromě svého výnosu nabízejí nemovitosti taky dobrou ochranu proti změnám v inflaci. V krátkém časovém horizontu se na tuhle vlastnost nemovitostí sice úplně spolehnout nedá, ale dlouhodobě se ceny domů přizpůsobují inflaci velmi dobře. Což znamená, že kdyby se třeba inflace náhle zvýšila o 5%, ceny nemovitostí by se měly taky úměrně zvýšit. To samé platí do určité míry i o akcích, ale například dluhopisy při zvýšené inflaci svoji hodnotu velmi rychle ztrácí. Jako s každou investicí, i s nemovitostmi je spojen určitý risk a výdělek u nich není ani zdaleka jistý. Jedno z největších rizik u nemovitostí je, že si je lidé často pořizují na dluh. Není nic neobvyklého, že z ceny domu zaplatíte jenom 10% a na zbytek si vezmete hypotéku. Tohle může být super řešení, když v tom domě plánujete bydlet. A nemusí vás teda až tolik zajímat, jak se bude měnit jeho cena. Ale pokud jste si půjčili na dům, který plánujete pronajímat a mít z něj finanční zisk, pak je situace trochu jiná. V takových případech lidé často spoléhají na to, že budou hypotéku splácet z toho nájmu, který jim jejich dům nebo byt vydělá. Pokud ale nemáte dostatečnou finanční rezervu a třeba nějakou dobu nebudete moct sehnat nájemníka, nebo třeba přijde celosvětová pandemie, tak se vystavujete velkému riziku, že nebudete půjčku schopný zaplatit a o celý dům, včetně vašeho původního vkladu, přijdete. Další problém s investováním do nemovitostí je špatná schopnost svoji investici diverzifikovat. Když koupíte jakoukoliv jednu nemovitost, tak se vystavujete vysokému individuálnímu riziku, že tomu jednomu konkrétnímu domu výrazně klesne cena. Ať už je to chybná stavba, znečištění okolí, noví hluční sousedi,
anebo třeba přírodní katastrofa. Kromě toho, někteří odborníci tvrdí, že ten, kdo investuje do akcií a dluhopisů, už okolo 3 až 5 svých peněz v nemovitostech má. Důvodem je, že firmy vlastní velké množství nemovitostí, což je důležitý, abyste mohli svoje peníze rozdělit mezi akcie, dluhopisy a nemovitosti v tom poměru, ve kterým vážně chcete. Existuje několik způsobů, jak investovat do nemovitostí, ale dva hlavní jsou přímá koupě jednotlivých domů anebo investování do nemovitostních fondů. Do konkrétních nemovitostí se vyplatí investovat, pokud si myslíte, že máte lepší informace o situaci na trhu anebo o konkrétní budově než ostatní. Tím pádem budete schopný najít ty nejlepší nabídky na trhu a můžete na tom hodně vydělat. V tomhle ohledu se ale vyplatí být k sobě upřímný, protože špatným výběrem můžete úplně stejně o spoustu peněz taky přijít. Jak už to u investování bývá, čím vyšší je možný zisk, tím vyšší je i riziko. Velkou výhodou investování do jednotlivých nemovitostí může ale být pocit jistoty, hmatatelnost a flexibilita, spojená s tím, že vám patří jeden konkrétní dům. Nicméně, pro nás ostatní, které vybírání a péče o jednu konkrétní budovu neláká, jsou tady nemovitostní fondy. Nejčastějším typem nemovitostních fondů je tzv. REIT, do kterého můžete investovat velmi levně a tím spoluvlastnit několik různých budov. Díky tomu můžete rozložit svoje peníze mezi několik různých druhů nemovitostí, jako obytné domy, kanceláře, sklady a tak dále v různých městech nebo dokonce v různých zemích. To vám pomůže dosáhnout mnohem vyšší diverzifikace a tím limitovat individuální risk spojený s každou konkrétní nemovitostí. Další výhodou fondů je, že na investování do nemovitostí nemusíte mít několik milionů anebo se dokonce zadlužovat, ale můžete investovat už poměrně malé částky. Mimo to se o svoje nemovitosti nemusíte aktivně starat, což zahrnuje třeba hledání nájemníka nebo údržbu. A v případě, že byste nutně potřebovali peníze, můžete váš podíl ve fondu prodat daleko rychleji, než kdybyste prodávali celý dům. Tak si to pojďme shrnout. Investování do nemovitostí se skládá ze dvou částí. Pozemku, kterému cena většinou roste, a budovy, které cena většinou klesá. Co z nemovitostí dělá výdělečnou investici je, když vám někdo platí nájem. Proto byste váš domov neměli považovat za plnohodnotnou investici do nemovitostí. Návratnost a riziko nemovitostí je většinou někde mezi dluhopisy a akciemi. A ačkoliv v dlouhodobém horizontu vynášeli svým majitelům spíš méně, jedná se o jeden z nejoblíbenějších způsobů investování kvůli svojí cenové stabilitě a kvůli hmatatelnosti toho, co vlastníte. Největšími riziky u investování do nemovitostí je risk plynoucí z vysokého zadlužení a často nízká úroveň diverzifikace. Oba tyhle problémy i další se ale dají do velké míry vyřešit investováním do levných nemovitostních fondů. Nezapomínejte ale, že investování není čistě racionální záležitost. Takže pokud se cítíte líp, když je nějaký dům skutečně jenom váš a můžete si s ním dělat cokoliv chcete, pak je to pro vás správná volba. Díky za dokoukání dnešního videa. Doufám, že se vám video líbilo a že jste se dozvěděli něco nového a zajímavého o investování do nemovitostí. Pokud jo, budu strašně rád, když mi napíšete komentář, dáte like, odběr, anebo budete video sdílet s někým, koho by mohlo taky zajímat. Jinak se mějte a těším se na vás příště.